Takže já vás zdravím, tady Morlox a je tady informační video ohledně mého Minecraft serveru, který budu za pár dní plánovat vytvořit. Bude se jednat o nějaký fanouškovský server, kde to bude normální public server, kde bude survival, kde budou nějaké minihry a tak podobně. Server asi nejspíš zahostuju u Hikorie. Já vím, že třeba ten hosting není nejlepší, jak fakt, není dobrý jak Pakaheda, ale když prostě srovnám ceny Hikorie a Pakahedy, tak jako mi to na Hikorii vyjde o hodně levnější, protože jsem si tady na Pakahedě kouknul, kolik by to stálo, aspoň takhle na ten rok. Jo, stálo by to 4 tisíce. Na té Pakahedě bych to třeba udělal, ale to bych jako fakt asi nemohl platit sám. Jo. Kdyby se prostě našel nějaký sponzor, OK, dáme to na Pakahedě. Jo, ale sám to asi platit nebudu. Takže asi nejspíš založím ten server tady na Hikorii. Bude teda nejspíš 20 nebo 30 slotový, asi spíš 30 slotový, protože tady je větší ramka. A bude to normálně přístup pro všechny, bude tam verze 1.10 a všechno, co k tomu patří, OK. Takže se nemusíte bát, že by ten server byl jenom pro originálky, bude to normálně VAR server a budu tam i z toho možná natáčet a uvidíme, jak to vůbec bude. Ten server by měl být založený do týdne, tudíž do nějakého datumu, do 16. 17. 16. 17. bude nějaká otvíračka toho serveru, bude nějaký živý vysílání a tady teda tuhle sobotu nebo neděli, jak přijdou peníze, tak by mohla být otvíračka, uvidíme. To by teda bylo všechno z videa, já vám děkuju za zhlédnutí, pokud máte nějaké otázky nebo chcete podpořit tento server, tak mi napište dolů do komentářů, budu moc rád. Já se na vás budu těšit u dalšího videa, mějte se krásně a zatím čau čau.